Ahoj všichni, Tchaj-wan nebo Čína? Ne, takhle ta otázka vůbec nestojí. I když už to dlouho vypadá, že si máme a musíme vybrat. Pojďme si nejprve říct, proč pro nás může být spolupráce s Tchaj-wanem užitečná. Je to demokracie, mají nás rádi, jsou šikovní na čipy a roušky, dali nám stroje během covidu, když jsme je potřebovali, je to jediná bezpečná země, kde se mluví čínsky a dá se to tam i naučit. Co vůbec víme o Tchaj-wanu? Tchaj-wan je ostrov v jihovýchodní Asii a spolu s několika dalšími menšími ostrovy je součástí Čínské republiky, dnes známé především pod názvem Tchaj-wan. Ačkoliv předchozí věta působí nesmyslně, jde o pouhý opis základních faktů. Po vítězství komunistů v pevninské Číně roku 1949 se 2 miliony antikomunistických čínských nacionalistů stáhly právě na ostrov Tchaj-wan. Pokračovali zde oficiální existenci Čínské republiky. Status tohoto státu je však po více než 60 letech stále ambivalentní. Komunistický režim na čínské pevnině Tchaj-wan nikdy oficiálně neuznal a dodnes ostrovy považuje za jednu ze svých 23 provincií a totéž platí do určité míry i naopak. Historie Tchaj-wanu je ale složitější. Tchaj-wan nebyl součástí čínského území až do 17. století, kdy jej anektovala dynastie Qing. Ještě na konci 19. století počet Číňanů žijících na ostrově nepřesahoval počet původních nečínských obyvatel a čínská vláda přiznávala suverenitu jen nad částí ostrova. Po prohrané válce roku 1895 Čína smlouvou ze Šimonoseki navždy přenechala Tchaj-wan Japonsku. Čínští komunisté v čele s Mao Tse-tungem se před druhou světovou válkou Tchaj-wancům obraceli jako k samostatnému národu a obhajovali jejich právo na sebeurčení. Po druhé světové válce přebrala vládu nad Tchaj-wanem opět Čína v čele s čínskou národní stranou, takzvaným Kuomintangem. Potom, co komunisti vyvolali občanskou válku, ztratila čínská národní strana pevninské Číně moc a roku 1949 se uchýlila právě na Tchaj-wan, kde její vůdce, generál Chiang Kai-shek, vyhlásil stanné právo. Kuomintang se vymezil proti komunistické Číně jako skutečná Čína. Na Tchaj-wanu autoritářsky vládl přes 40 let. Teprve jak se komunismus rozkládal, podobně jako u nás, se na konci 80. let Tchaj-wan přiřadil mezi demokratické země. Zajímavé je, že až do roku 1971 držela křeslo v Radě bezpečnosti OSN Čínská republika, tedy formální označení Tchaj-wanu. Tehdy ovládaná vojenským režimem generála Chiang Kai-sheka jako oficiální stát s kontinuitou. Čínská republika tehdy v organizaci reprezentovala nejenom ostrov, ale i celou pevninskou Čínu. Jak sílil vliv komunistické Číny a komunistického bloku, v roce 71 v OSN rozhodly státy o změně reprezentace Číny a dali přednost zastoupení komunistů. Tchaj-wan tak ztratil křeslo v Radě bezpečnosti i členství v OSN a svoje mezinárodní postavení. A od té doby ho Čína šikanuje. Čteme a slyšíme pořád dokolečka, Čína si vyhrazuje právo použít proti Tchaj-wanu v krajním případě a při závažných okolnostech sílu. První volbou je pro ní ale mírové znovu sjednocení. Ředitel amerického velitelství vzdušné mobility generál Michael A. Minihan v memorandu varoval, že Čína může napadnout Tchaj-wan už v roce 2025. Nahrávali tomu podle něj geopolitické události. Příští rok totiž budou na ostrově i v USA důležité prezidentské volby. Američtí vojenští činitelé varují před hrozbou čínské agrese opakovaně. Jakoby otázka nezněla jestli, ale kdy Čína vojensky Tchaj-wan napadne. A jaký je vývoj česko-tchajvanských vztahů? K Číně se obracel prezident Miloš Zeman a bylo z toho jen mrzení, když si vzpomenu na návštěvu čínského prezidenta a manévry v Praze.
Velké ekonomické sliby a výsledek nic moc. Pokud nyní čínské firmy dávají práci asi 4 000 Čechů, tchajvanské kolem 25 000. Když jsem se stal v roce 2017 pražským zastupitelem, situace nebyla růžová. Sociální demokracie s ANO prohlubovaly vztahy s Čínou, uzavíraly partnerství s čínskými regiony a jezdili ke komunistům na výlety. Na pražském zastupitelstvu v roce 2016 Krnáčová s Březinou prosadili sesterskou smlouvu mezi Prahou a Pekingem, kde se Praha výslovně zavazovala uznávat Tchaj-wan jako součást čínského území. Jeden si od toho sliboval pandu do pražské zoo, druhý podporu od čínských komunistů pro sociálně demokratické projekty. Protože koalice tehdy neměla dost hlasů, pomohla jí část zastupitelů za ODS. Pro kontroverzní smlouvu tehdy hlasovala třeba Alexandra Udženija. Naopak její stranický kolega Bohuslav Svoboda byl proti. ODS v tom byla dost rozštěpená. Na jedné straně přítel Tchaj-wanu Marek Benda, na druhé straně regionální politici hájící ekonomické vazby na Čínu. Tchaj-wanci nám, Pirátům, už tehdy děkovali za principiální postoj. Jako Piráti jsme totiž dobře věděli, že tohle rozhodnutí bude nutné revidovat. Když mě oslovili s pozvánkou na oficiální návštěvu Tchaj-wanu, řekl jsem, ať počkají a že po volbách 2018 uděláme oficiální návštěvu i s primátorem Zdeňkem Hřibem. A to se také stalo. V březnu 2019 to byla první oficiální návštěva a vzbudila obrovský ohlas. Zdeněk Hřib tam byl známější než mnohé rokové hvězdy. Ano, to byl ten hodný primátor ze starodávné Prahy, který se zastal demokracie utlačované totalitním obrem. Tchaj-wanci ocenili, že Pražská rada jednomyslně vypověděla sesterskou smlouvu s Pekingem. To byla taky zásluha Míši Krauzové a Honzy Lipavského. Důvodem byla neochota jednat s vedením Prahy o vyškrtnutí klauzule proti Tchaj-wanu. Demokracie a lidská práva ale pro nás byly mnohem víc než dovezená panda. To samozřejmě nezůstalo bez odezvy. Spustilo to alarm ve skupinách, pro které je čínský biznis klíčový. Mezi nejvýznamnější patří skupina PPF, tehdy nejbohatšího Čecha Petra Kellnera, nebo biznis kolem pana Tvrdíka. Čínský Home Credit z PPF tehdy proti Pirátům dokonce platil mediální výstupy. Praha a hlavní město Tchaj-wanu, Taipei, podepsali partnerskou smlouvu v lednu 2020. Hřib uvedl, že obě města spojuje zájem na využití moderních technologií v řešení městských problémů nebo úcta k lidským právům a demokracii. Místo pandy jsme do Prahy dovezli do pražské zoo luskouny, což jsou roztomilá, šiškovitá zvířátka, a pražské zoo se podařil evropský unikát a narodilo se zde první mláďátko. Vše další už pak následovalo. Návrat mezinárodní orientace Česka zpět k demokratickým zemím byl dokonán. Podle průzkumu agentury Median z roku 2020 se 67% Čechů vyslovilo pro další zlepšování vztahů s Tchaj-wanem. To, že Čína sliby neplní, rozladilo i prezidenta Miloše Zemana. A v roce 2020 odmítl do Číny jet, konkrétně k tomu řekl, nemyslím si, že čínská strana splnila to, co slibovala. Mluvím o investicích. A z toho vyplývá, že to, že tam pojede sice významná politická osobnost, ale přece jen ne prezident, je jakýsi signál. Tak diplomaticky tvrdé vyjádření nikdo nečekal. V září 2020 zavítala na Tchaj-wan oficiální česká návštěva v čele s předsedou Senátu Milošem Vystrčilem. Účastnil se taky například pražský primátor Zdeněk Hřib. V srpnu 2022 navštívila Tchaj-wan Nancy Pelosi, šéfka americké sněmovny reprezentantů. Jde o nejvyšší americkou představitelku, jež navštívila Tchaj-wan za posledních 25 let. Mezitím tchajwanské ministerstvo obrany uvedlo, že Čína vyslala směrem Tchaj-wanu 21 letadel, z toho 18 stíhaček. Čína taky bezodkladně zahájila společné námořní a letecké cvičení ve vzdušném prostoru severně, jihozápadně a jihovýchodně od Tchaj-wanu.
Předsedkyně České sněmovny Markéta Pekarová Adamová se chystá Tchaj-wan navštívit na konci března. Čína označila plánovanou návštěvu za nesprávné rozhodnutí a vyzvala k jejímu zrušení. Folklor. Zvolený český prezident Petr Pavel si volal s tchajwanskou prezidentkou brzy po zvolení. Tomu gestu rozumím, protože navazuje na přirozený vývoj česko-tchajwanských vztahů v posledních letech. Česko a Tchaj-wan mají velmi dobrou perspektivu spolupráce v elektromobilitě a polovodičových technologiích, v bankovnictví, ve zdravotnickém materiálu nebo podpoře cestovního ruchu. Tchaj-wan patří mezi nejkonkurenceschopnější a nejinovativnější ekonomiky světa a Česká republika představuje díky své strategické poloze v centru Evropy a vzdělaným lidem rovnocenného partnera. Česko by mohlo využít rozhodnutí tchajwanských společností přesunout výrobu v sektoru vyspělých technologií z Číny do bezpečnějších zemí, třeba České republiky. Jak jsme si tedy vybrali? Chceme obchodovat s Čínou i s Tchaj-wanem, jsme suverénní země a nikdo nám nebude diktovat, abychom si vybrali, s kým se přátelíme. Přátelské vztahy musí být postaveny na opravdovosti a v tom si Česko musí zachovat to, že jsme země, která si prošla komunismem, víme, jak strašný je totalitní režim a proto je pro nás důležitá demokracie a lidská práva.